ja trochę ja a prawa jestem tam uroczy, nie prawda? Teraz zrobiłam rak, a drugi. Może tak mi się czas nie daje takle. Wiecz, którą śmiesię robię, bo udamy dziemno takle, protože jest to wolę takle. Liczyliśmy to na siłę, że dobrze. Jo. Jeszcze żeby czał. Czał. A także jsme se to vyrobili takhle, že jsme udělali to vyřízli, že jsme to takhle zabili a krásně to bude takhle lišci. No, my se podíváme třeba na páječku. A páječku máme takovouhle, protože lepší, je docela velká, ale to zase hodně jsou dva, tak se to hodí. Jdeme dál do klece. Krmítko, mají tam takhle. Ten proso zrní a to krmítka buď takovýhle se dá koupit. Krmítek je spoustu typu, potom tu mám takovou takovýhle krmítko. Potom je to tak sépě, bo tu si brousí zobáky. A je potom nějaký pimpongový míček na ten, do toho bude vyváč doma. A je potom držák na klasy, tam se dá takhle klas. A to, oni si dát takhle sednou a uzobávají to. Dále houpačka, to je, že aby se antilopy nenudily, tak si na to sednou v pohodě a to neřeší, jako mají pohodu klídek. No potom tady jsme vyrobili s Davidem to, další obrušovadlo a to je, jestli se ptáte, jak jsme to vyrobili, normálně jsme uřízli čtverec. Čtverec a ze dřeva, potom jsme ho provrtali, připravili jsme si tam novou pistoli, na stejnou míru jsme si nastříhali šmerku papír a přilepili jsme to tam novou pistoli, potom jsme to jenom provlíkli drátem a potom jsme to tady takhle zauzlovali. Dále tu máme takhle obyčejnou misku napití, ale tu teď nepoužívám, protože teď se mi všechno přesměvalo nahoru, takže teď žijeme nahoře. No a potom výuka, to je prostě jako zítřeva, vyříznutí takhle ze strany, prostě vytrží ve špričník a na tom aminu to spí, dělají hloukosti, hrajou si a to bylo. Takže pokud se vám toto video líbilo, hodně dejte lajkem a komentáře, to ještě normálně do komentáře, takže čus.